Čus z Švrýka, dnesku Švrýku z dalšího Far Cry lidí a dneska tady máme předposlední díl na hlavní linku. A potom samozřejmě hned ještě dáme jako samozřejmě další díl, ve kterém ale bychom měli už dávat teda to DLCčko, na což já se docela těším, protože nevím, jakou to ona má jako spojitost právě s Far Cryem, uvidíme. Tak či tak, já jsem osobně docela zvědavý, jako co dneska budeme dělat. Já bych dneska chtěl udělat dvě mise, protože ty dvě mise by měly taky právě vyjít na to jedno hezký videjko a potom bychom měli mít už finální konec, kde bychom teda měli jít potom Antonovi. Takže uvidíme. Jsem na to zvědavý. Nicméně máme se teďko sejít s tou Klarou tady na nějakém určitém místě, takže žádný problém v tom nevidím, je to nějaká škola nebo což je to stará. Takže podle mě tam budeme jako asi o samotě, no vidíte to sami jo. To je prostě jako hodně stará škola. Dobrý, in by the way, to je hezký auto. To si potom když tak možná čhornem, uvidíme. Jak se máme jenom dostat dovnitř, to teda vůbec nevím. No, tak či tak, než se teda dostaneme dovnitř, pokud se vám lidi bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasických 500 likeů, tak budu strašně moc za to rád a... Jo, jdem se s ní pokecat. What are you doing? It's my papa's. I borrowed it. Ya tú sabes. I'm done, Talia. No more secret meetings. No more protests. No more friends that just disappear. He's too strong. So you're gonna just march into the Capitolio and put Daddy's gun to Castillo's head? No. I'm going to build an army. And then I'm going to put Castillo in the ground. Come with me. You don't think I can do it? I've seen this, Talia. I've dreamed it. My mama used to tell me, save the dreams for the rich, fair-skinned Yarens. Us, we don't get to dream. We survive. You're not going to free Yara by killing Castillo, rich girl. You have to convince Yara it wants to be free. For all of us. Clara. Clara. You wanna tell me why you dragged me back to my old orphanage? He's losing, Danny. Soon we march on the Capitolio. And now, Castillo wants to meet. You're joking, right? I want to know what you think. You've been face to face. I think Castillo's always two steps ahead. And he's not going to stop unless we put a bullet in his skull. And then what? We kill his kid too? You had your chance. Why didn't you do it? Juan had solid intel there was a Castillo up in that hotel. He just had the wrong one. You let his kid live. And then Castillo let you walk away from a death sentence. But the thing is, Danny, you were right. If Yara is going to have a future, his people, our people, we need to coexist. And the point was never to kill Castillo. It was to free Yara. For all of us. You had already made up your mind, hadn't you? Yara needs a leader, Clara. Not a martyr. Viva Libertad, Danny. Takže jsme si pokecali. A co teďko? Operation complete against the wall. Takže jsme si pokecali a... Kompletní mise. V tom je to vtipný. A získali jsme za to pistoli. Takže za mě paráda. No nicméně, jenom já to tady teda můžu teda prohledat trošičku a můžeš mi jenom říct pár jako info tady třeba, slečno, co? Řeknete mi sleč nějaký info. The army is running supplies by the river in the center of Esperanza. Taking it out would be a big win for us. Oh. Hey, thanks. Okay, nice. Prostě jako můžeš si prostě udělat to jako menší základnu, nebo prostě oni už tady mají udělanou menší základnu, takže to je docela celkem fajn.
Ale tak nějak mi ještě napadlo, že bych vám mohl říct, že jsem si koupil novou zbraň, nebo koupil, že jsem jaksi získal novou zbraň z té FND casey, by the way, tady další casea, co tam je, gazelin metal medicine, ok, já jsem myslel, že tam bude něco víc, nevadí, získal jsem novou zbraň a to konkrétně tady dělal to uzinu. Jednoduše, MP7, no prostě takovou, jo. Takže mám novou zbraň, takže jsem celkem na to hrdej. Vylepšil jsem si, co to jako vůbec reálně moc jako šlo, jako prostě hodně, no. Okej. Okay. Myslím si, že Clara evidentně už na to šla sama od sebe, že prostě už na to kašle a prostě jde to udělat. Kamže to máme dojít? Já myslím, že budeme tady v tom městě. OK. Tak to je pro mě teda překvapko. Já jsem teda myslel, že budeme teda úplně kompletně někde jinde jako operovat, jo, a my evidentně musíme jít až sem. No, tohle bude takový trošku nepříjemný, co si budeme. Já si vezmu tady ten checkpoint a já tam budu muset nejdřív dojet. Jo, a já budu muset nejdřív ještě jedno místo jako by tam samozřejmě sebrat, jo. Tady vlastně, když si všimnete na té mapě, tak je ten checkpoint, který já budu muset prostě jaký udělat. OK, no, tak to bude trošičku ještě pálka, no, chviličku to mi to bude trvat, než se tam teda dostanu, no. Držte mi palce. No, jednoduše lidi, takže jsme tady. Tady se teďko zároveň tady rozjíždí nějaká bitka, takže to nebudu řešit, ale prostě jdeme nahoru, jo. Já jsem tam udělal teda ten checkpoint úplně v pohodě, bez toho aniž by mě teda nikdo viděl, takže úplně pohodička. Musím říct, že poslední dobou mě ten stealth tady v té hře fakt jakože jde a baví mě to, takže je to fakt super. Jinak jsme teda tady nahoře, nevím co to je teda za místo, mně přijde, kdyby to byla nějaká jenom socha, přece jenom, když to je socha jenom, tak... Dobrý, tak jsem tady, co teď mám dělat? Co to je? Accepting this operation with one of consistent... You won't be able to leave until the job is done? It's one way trip? OK, no, tak to má to, no. Tohle to je evidentně konec. Takže jdeme začít teda konec. Juan, what the hell are we doing here? It's best to hide in plain sight. What? I told her not to go. I fucking told her. Told who? Clara? Juan, what is happening? He took her, Danny! He fucking took her! Clara. Castillo wanted parley. Just the two of them. Said the war was over. Libertad had won. He just wanted an elegant exit. Played right into her fucking id. Castillo's dog smashed our convoy the moment we hit the coast. Fuck. So what next? You and me are going to invade El Presidente's private island. Who's this? Chesnians call it the elephant. You cut off the breathing tube, they rat out their own mother. Then they tell you some other fucked up shit. Hey, what's your size? Supremo, on or off? We're going quiet. Every single soldier on that island was handpicked by Castillo, so keep your distance. These are elite killers. You understand? I'm ready. I'll find sniper cover. You hit the house. I had my guess. It's family dinner. To mi neříkej, že my jsme vážně přestrojený momentálně za vojáka. Ježiši Kriste. Dobré, no tak evidentně teda Clara se s ním teda sešla a on jí unesl. On jí řekl, že prostě jo, v pohodě, válka skončila, prostě vyhráli jste, pohodička. No ale potom jak si prostě přišli vojáci, no a ryb prostě, takže jo, je to zmrt. Je to zmrt, prostě co víc, ne! Co víc chcete čekat, no a já jsem chcípnul. Dobrý, už jsem to teda dal v pohodě, nicméně zároveň se vám teda neřekl, že my se momentální chvíli nacházíme na privátním ostrově Castilla, jo. Což je hodně hustý. Yeah. Any actual advice? The gates through the wall will be locked. Find the key, Danny. Like some kind of key finding panther. Suerte. Key finding panther, bože můj. Okej, hele, jinak můžu se tam dostat nějak jako rychlejc než jen to, že bych to přeběhnul. Maximálně teda tady tu dělal, no to se teďko nechce. Takže, já... jasně, počkejme, koukám na ten quest, teď se teďko se mi tam jako vykouknul. Prej, že mám... najít teda jakoby
nějaký ten klíč, jo. Problém je, že nevím kde, no. A nesmíme se nechat jako najít, jo. Ty kráso, no. Tohle to bude ještě docela vtipný. Hlavně já mám jenom jako pistolku jednou takovouhle klasickou. A pak mám prostě tuhle tu zbraň, jo. A když to je ale na dálku a má to má to supresor, ne, hele. Jo. Tam má supresor. Takže to by bylo celkem fajn, si myslím, že bychom mohli takhle oddělat pár jako lidí, jo. Ale já teda použiju teda tu ziplinu, co tady teda máme, protože prostě, jo, prostě ji využijem, nebudu to nějak jako zdůrazňovat. Zkusíme to najít tady, když tak ten klíč právě tady jakoby v této lokaci, tady jo. A jestli tam jako nic nebude, tak jako budu naštvaný, jo. Ale schválně, musíme zničit samozřejmě alarm. A i tebe, čau. Dobrý, je to vyřešený. Do se asi nejspíš nedostanu, no, to je logický, jako co bych tam dělal, že jo? Jenom jsem se chtěl kouknout, jestli třeba náhodou tam vevnitř nebude ten klíč a vrtě ne, no. Nevadí. Půjdeme asi tady tudy, nepůjdu přímo po cestě, abych nebyl hezky na očích. Když až na to koukám, tak tady teda evidentně asi někdo bude. Takže předpokládám, někde ho tady najdu, ne? On je tady. On je vevnitř totiž. Jo, vidíte ho sami. Můžu ho zabít skrze to? Možná nemůžu. Nebo jenom si otevřu dveře. A pomalu ho zkusím zabít, jo? Půjde to? Dobrý. Ne, neříkej mi, že teďko o mě věděj. Hele, karta. What are you talking about? Castillo sick. Jury found the stiff. They're on high alert now. Eyes open. Super, že oni o mě věděli. Do hajzlu. Já jsem dement. Podle mě jenom kvůli tomu. Super, už mě viděli. To si až tak radši, ne? Ale alarm žádný nebude. Sakra, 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 sakra. Ne. Pěkně, no. Klára je mrtvá, do hajzlu! A já to tentokrát zkusím teda někudy úplně kompletně jinudy, jo. Já to zkusím když tak tady tudy, jen by se tady vůbec. Tady jsme předtím totiž nebyli. Nemůžu tady něco udělat, ne, nemůžu, dobře, nevadí. Půjdeme tady tudy, zabiju tady tohle týpka, který tady je takhle u mě. Mrtvej. Super. Nesmím prostě někoho prostě takhle probudit, aby když tak náhodou mě, jakoby, jak to říct, spotnuli a to bych byl prostě úplně v řeti, že jo. Tamhle máme dalšího týpka, takže pomalu. Dobrý. Super. Jak tamhle je ten alarm. Dobré, alarm je hotovej. Jeden. Druhý byl tady někde. Tamhle v dálce, jenže já nesmím střílet furt neustále přes to, hele, tamhle to můžu zabít. Nesmím střílet přes tu mříž tady tu, no. Hele, tamhle v dálce další. Další mrtvej. Ještě tady jsou někde dva. Tamhle nahoře jeden ten, jakoby, nahoře hlídač. A jeden bude tamhle někde. Tamhle, hele, to je on. Takže Ještě kousek. Tak kolik ti chybí do hajzlu? To si až srandu, ne? Ne, ježiš, jenom kvůli tomu, že on prostě měl nějaký 10 000 armor, nebo co to bylo? Nakonec jsem se teda teďko rozhodl, že udělám jinak. Udělám to tím stylem, že se spíš právě prosvištím, protože jakož mám na sobě teda ty věci, které jako vypadám jako, že jsem jako oni, tak to prostě udělám tím stylem, že prostě tady budu chodit fakt jako panter, jako liška mezi prostě nima, prostě pohodička, nikdo mě nevidí, jako jo, a vůbec to není divný, že prostě jsem nějaký ten týpek, jako co mezi nima je, nemá bejt, no chápem se, jsem vevnitř, to je hlavní. Who the fuck knows what Castillo's doing to Clara? Easy. You need to remember that these grounds are patrolled by Anton's elite killers. Ooh. Your uniform is useless now. Aha. And if you get discovered, Clara dies. To si já srandu. Right. Breathe, Danny. I got your back. To si já srandu, ne? No tak to bude hodně jako teda těžký, co si teda jako myslím. Super, už mě viděl. Tohle bude hodně těžký. Okay, Clara.
Where the fuck are you? Mierda. Portrait. Ještě? No tak, co ti tak chybí? Super. Portrait. Dobrý. Danny, don't you know how to hide a fucking body? What are you talking about? Castillo security found the stiff. They're on high alert now. Ne, už alert. Shit. Operation failed, super zase. Kurně, jak se tam mám dostat? Já fakt nechápu. Teda jako ne, že ne jo, ale tahle mise bude extrémně těžká. To je fakt šílený. Máme jednoho mrtvýho. Mrtvej, dobrý. Co já musím být fakt tak potichu, to je šílený. Tak jdem na to, jako úplně v pohodě si myslím. Teďko jako, že když půjdeme normálně jako nějak ze strany, tak to jako dáme, jo. Nicméně, hele. Alarm radši ničím, jo. To nikdy nevíš prostě, radši ho zničím. Co ale tady? Tamhle máme zase snajpera. Mrtvej. To je taky důležitý. Co tady máme dál? Myslím si, že tady ještě někdo bude, ale nevím kdo, kde. Hele. Alarm. Co dál? No někde tady, někde. Myslím si, že tady někdo asi chodí teďko, ne? Že tak jako ráně přijde. Jo, tamhle? Ne, to není. To se mi jenom zdálo. OK, tak pojďme sem. Někdo bude tady na té druhé straně, co tak jako vidím na té mapě. Takže to je pro mě asi nejdůležitější, teďko ho taky oddělat. Hele, šup. Honem. Ne, on zašel. Sakra, musím být rychlejší. Ale v pohodě, já si jenom takhle zajdu. Jo, on ty alarm. Sakra, hele, tak pojď. Dobrý. Tak, myslím, že tohoto znič. To si nikdo nevšimne, tak a tamhle jeden. Ještě, no tak. Chci až srandu, ne, kámo, neříkej mi, že to nedám. On šel dovnitř. To si děláte už ale srandu, ne? Kámo, prostě kolik mají těch hapeček? Okay. Jako fajn vypadá to, že si fakt tady úplně totálně stěžuju jako na úplný blbosti, jo. Ale berte to v potaz to, že v podstatě já je trefím do hlavy. Každýho tady jsem trefil do hlavy. Úplně v pohodě na pohodu umřel. A najednou prostě jednoho trefím do hlavy a nestane se nic. V tom je to nejhorší, jako v tom já to nechápu, vidíte, je úplně v pohodě a tamto jsem trefil do hlavy a nic se nestalo. Jo, to je to nejhorší, že jako nechápu, proč jako najednou zničil nic jeden, zničil nic musí mít prostě tu, jak to říct, tu výhodu, že prostě mu to nic neudělá, jo, to nechápu. Nicméně já teda můžu jít teda tady tudy a vypadá to na to, že evidentně když půjdeme tady tudy, tak tam evidentně už bude nějaký teda vchod, jo. Já jsem právě předtím vůbec nevěděl, jako kudy mám teda tam jako nějak jako vydat, no, takže hele, počkej, tamhle máme týpka. To je znamená jako sniper, dobrý. Ještě by tady měl být někde jinde nějaký, tady jeden. Dobrý, tam je alarm. Takže ten runu radši ničím. Dobrý, a já už můžu dovnitř. Takže teď už musím být fakt potichu. Okay. Na druhé patro. Jak se... Jo, počkej, druhé patro můžu jít tudy, jo? Něče, tam jsou lidi. Do řitě. Tak jak to udělám, ale? Kurňa. Vás tady docela dost, co? Tady hlavně máme i kamery. Kamera. Jenom jednu, jo? Tak to by mohlo být zatím v pohodě. Tak uvidíme, no. Jak se můžu ale dostat na to druhý patr? Hočkej, alarm. Dobrý. Ještě tady máme evidentně dva lidi nahoře, jo. Co tak jako koukám. Já teda se fakt přiznám, že nevím, kudy teďko dál, jo. Fakt teď nevím. Tak asi tudy? Já jsem mohl jít i předem, jo, tady, jo. To jsem ani nevěděl. Skvělý. To jsem fakt nevěděl. Bo já jsem tudy nešel, mě spíše přijde, že tudy jsem nešel předtím. Hej, nevadí. Nevím, ale kudy teď? Tady tudy nemůžu.
Já fakt nevím, kudy mám jít. Jako, jak se dostaneme na to druhý patro? Já či budu chodit tudy, protože nechci chodit tím prostředkem, kdyby mě náhodou někdo viděl ze zhora. Dobrý. Další mrtvej. Tak asi tudy. Jo, hele. Tady máme možnost jít nahoru. Dobrý, takže tudy. Ještě si čupnu. Ano. Někdo někde tady. Nahoře, hele, sniper. Zase, to samý. Jak to, že nechcípnu? Dělej, cípni. Mrtvej, konečně. Jenže pozor. Možná ačko slidne další. Dobře, vykašlám se na to, prostě běž prostě pro ní a rychle musíme ji zachránit. Už na to kašlu. Dělej, interact. Jo! Stop staring. Sit. Danny. Sit down. My mother had a rule. No lies at my table. And so, no lies for you. I have acute leukemia. I was diagnosed 13 years ago, but there was a doctor. He promised what we are all so desperate for. Time. But it wasn't enough. Was it Diego? Papa, I don't want to hear this story. I needed insurance. But the irony was, I hated kids. But Maria, she had a way with words. And here you are, mijo. 13 years strong. And what happened next, Diego? The vivero stopped working. When? 6 months ago. Mi más sentida condolencias. No lies at my table! I will be gone, but he will see the vision through, won't you? Truth or lies? Always truth. You're a fucking monster. Ah, I think that was truth. Danny, watch my little firefly dance. You know, when I captured Clara, I thought I had won, but it took my son to show me what was right before my eyes. You are Libertad. I'm just a guerrilla. No lies at my table. You're a legend. They tell stories about you. Come on. You are their hope. And now you will become my hope. You're kidding, right? You still don't get it. I told you to leave. This is your fault. You want her to leave. You will accept the rank of general. My army. My Danny Rojas! Why are you so obsessed with dividing us? True Yarans, fake Yarans! It's one fucking Yara! Let us pick our own future! You're just some sick, dying old man. And you poor kid. Your brain must be so fucked up with his poison. No eyes on Anton. I'm taking out the kid. Juan. Who are you talking to? I'm taking the shot. Juan, no! Diego! Come, Diego! Now! Stay low! Did I get him, Danny? Juan! Clara's hit! No! Talk to me, Danny. She's dead! Juan! Danny? Come mierdas! No, tak to moc dobře nedopadlo teda. To fakt dobře nedopadlo. Dobře! Secure Anton's Villa. Jdeme teda zajistit Antonovu vilu, jo? To bude podle mě už snad jako jednodušší, protože nemusíme se tady na nikoho jakoby vázat, že nemusíme furt neustále jako dávat pozor na to, aby mě někdo neviděl, protože teďko už všichni o mě vědějí, že jo, takže pohodička. Takže, jdeme se do toho vrhnout, by the way, i už teda máme Supremo, takže je docela taky fajn. Takže kdyby náhodou tady byl, jo, helikoptéra tady je, takže musíme se dávat pozor na tu helikoptéru. Hele, tamhle dole nějaký týpek, dobrý, easy mrtvej. Tamhle dole ještě někde? Nikdo? Počkej, tamhle. Jo, už jsem přišel. Nikdo.
a že si dej heal, jo, díky, když si cigárko, hezky, krása. Tak, a dáme supremo, jo. Počkej, já už mám své vlastní zbraně, mi chceš říct, nice. Tak easy, aspoň můžeme používat ty moje nové zbraně konečně. To se mi líbí. Pá, dobře, tahle ta zbraň. Sadí sem. Dobrý, počkáme si a je teda škoda, že nemám momentální chvíli, teda můžu si přepnout zbraň? Můžu si přepnout zbraň. Takže já si jdu rychle dát tady raketomet zase zpátky, protože potřebujeme raketky. No, máme tady vrtulníček, co si budem, takže tak, bum. Nice, ještě jeden hit, máme to, dej si rovnou heal. Tak, ať jsem vždycky vyhealovaný, kdyby náhodou. Tak, přebijem a jdem zničit helikoptéru. Tak, easy. Helikoptéra jde dolů. Tak jo, já jsem ready ještě tak na další helikoptéru, ale teďko jdeme teda samozřejmě zabít všechny ostatní lidi, jo. Takže, kde vás mám? Kde jste, hoši? Jsem na vás připravený, jako nikdy nás tady nevidím, jo, to je to nejhorší. Pozor! Easy. Kde je další? Já vás nevidím. Tady! Ženská. Ještě někde? Mně přijde, že jako jsou nahoře někde, nebo já nevím. Taký prostě divný. Tady! Nazdar! Jsem se říkal. Ale ještě tady jsou další dva na jednom místě, jo. Byl pode mnou. No jo, ale to říkám. Teďko přišel nějaký tým. Plamenometník, jo, nebo plamenometník. Týpek, co střílí jako zápalný... zapalenou munici. Plamenometník taky. Zajímavý. Tak, a kde je ten poslední? Tamhle? Ten je poslední. Ten poslední nebude. Tady je. A tý straně poslední. Ok, tamhle. Dobrý. Týká se teda šíleně rychlopalná zbraň. Kolik vás tady ještě bude? Tady je týpek? Další vrtulník, jo? Sáte ze mě legraci, ne? No, tak doufám, že aspoň teda získám supremo další, no. A další. OK, skoro supremo mám nabitý. Mrtvej. Kurňa, hele, supremo ready. Tak pojď. Proč to zase letělo dolů? WTF? Hej, chápete tu supremo? Já to fakt teda občas jako nechápu. Co je tohleto za logiku, ty kráso, že vy prostě vystřelíte něco? A ono to letí instantně dolů. To fakt jako nechápu, jo. Reloadni si. Dobrý, heal. Jestli ještě cigárko, nejko se tady neto neotáčej. Takhle další. Ještě tady někde? Dobrý. Ještě poslední člověk někde, jo. Ale nevím kde, to bude někde tady. Mám tě. Super. Co teď? Už konečně žeby. Dobrý, no, takže Castiel teda zmizel. Tamhle teda bychom možná mohli hodit aspoň tohoto, ať můžeme tady konečně lítat. A máme se dostat momentálně do kapitolu, nebo do toho hlavního města. A už to konečně s tím teda jako nějak jako vyřídit. Jinak mám ještě zajít dovnitř? Asi si pokecat ještě s ním? S tím Juanem? Jenom mi dejte minutku, já to musím obejít, protože retardovaný dveře jsou zavřený, že jo? Takže s tím já si udělám. Tak, jenom jedny jsou otevřený. Dobře, no. Juan! What happened, Danny? We never talked about killing the kid. What do you care about some fucking rich mocoso in a castle? You think I'm a fucking idiot? You don't care about the goddamn kid. You just don't want La Revolución to end. We had her, Danny! He wasn't part of the plan. You are exactly what I said you would be. A junkie. You can't quit. Just like me. I am nothing like you. Not yet. Clara is dead. But we have the Eagle's Nest. This is where we'll launch our attack on the capital. What are you talking about? You know exactly what I'm talking about. Like it or not, you are Libertad Jefa. So either walk away right now, or lead us to fucking victory! We never talked about killing the kid. We're
Where are you going? To finish what she started! Clara dreamed of this moment. When I met her, I wanted to get the fuck out of Yara. But she told me what we're fighting for. She explained it really well. And fighting with you has been great. Just great. I got your back, you got mine, you know? Even if you're old or if you're young, that's okay too. I like all of you. What I'm trying to say is, we're going to win. I promise. Shit, you're really bad at this. Yeah. Wow. Danny, Clara was a great leader, but there's a reason we joined Libertad. We're with you, Jefa. Now, let's take our country back. Danny. Viva Libertad. Viva Libertad. Love you, Danny! We got you, Hiro. You look like a bag of shit. Like looking in a mirror, no? Get some rest, compay. Be the legend tomorrow. Señor Presidente, we must consider your safety. Libertad is surrounding the capital. We need a clear view of the sunrise from here. Sí, Señor Presidente. I want Yarns to catch the horizon at every intersection. I have several boats prepared. If we leave now, we can have you and Diego... This is the wrong design. I said Pereira, not Van Allen. Do not pollute Esperanza with my father's obsession with Ardeco. Your eye is impeccable, Señor Presidente. Please, you must listen. At least the boy must be... Enough! Can you see it? Why can't you see it? Let's take a look at the plaza again. Something modernist, like Généreux. Teda moc nepochopil, co tam jako teďko mají v plánu, jakože tam chtějí něco, já nevím, udělat, nevím, těžko říct. Okay. No, uvidíme. Here we go. Operace kompletní, ta minulá, ale dneska to tady končí. Zítra budeme pokračovat dál, zítra tady máme poslední misi a jdeme si pro Castilla. Zítra bude mrtvej. Jsem fakt jako dálně zvědavej. Uvidíme se zítra, zatím. Čus.